Tak jo, nemožné se stalo možným. Dostali jsme se s Fildou na naší první letošní výpravu na Pálavu. Vlastně první ryby v České republice. Trošku obstrukce, všude plno lidí, místa. Co jsme chtěli, tak byly všechny obsazený, tak jsme řekli, že počkáme, až skončí víkend a trošku se Pálava vylidní. A netrvalo to 2 hodinky na místě novým. Je tady taková 16,5 Two-Tone. Dal si novinku, co testujeme. Pikantního rosu. Uvidíme, co se bude dít dál. Start dobrý a jdem do nich. Přijel jsem za klukama na 1 noc na loď. Vyvezl jsem pruty po 2 hodinkách na sladkého Fildu na novinku, co kluci připravujou. Vyjel tady ten Kaperko. Výborný souboj na lodi, na člunu teda. Paráda, super. Bam, bam, bam. Můžu ho pustit? Já chci pustit. Tak, je tady moje první ryba. Budou 2 hodiny. A mě to vzala tady ta 14 na 2,24 kryla. Rosa měl dopoledne jedno kolem 10 kg, toho tady pustil u lodě. Takže 4. ryba výpravy zatím, Paulus ušel dom. Bohužel jsme výpravu opět naplánovali krásně na úplněk, tak jak to máme rádi. Ale co se dá dělat, no. Ta aktivita není úplně top, jak jsme očekávali, ale nevadí, nějak se s tím poperem, času dost a třeba něco dojde prostě, no. Poledne, olej, vedro. Ráno se nám povedl 1 záběr od menšího. Teďka jsme udělali 2 rychle po sobě. Já mám tady takového malého šupíka. Vzali jsme ho do lodi, protože měl v pusi ještě 2. háček. Ale úplně bez šňůrky, samotný háček. Tak jsme mu ho vyndali, je nasranej. Jdeme ho rychle pustit, vrátit prut do hry. Uvidíme. Kryl z něho letí. No nic, jdeme ho pustit a snad to bude jezdit dál a půjdou lepší. No, začalo to brát, jsou to takový sportovci. Jsou teda s nima dobrý souboje, ale takový dlouhý, prázdní. Má velký ocas, takže pěkná jízda. A kryla s pepřem, nebo rychle vrátit. A snad tam najdete lepší sorta. Mám tady svůj 5. záběr. Bylo to na pikantního rosu. A
Je to můj první letošní pálavský z kategorie 20+. Je pěkně naštvaný. Jsou už vytřený teda, ale jako jak bojujou, to je neskutečný. Ukážeme si ho ještě, jestli se mu bude chtít. Jsou úplně v křeči. Tak jo, první 20. Tak jedem do nich. Je to třetí záběr během chvilky. Si se vrátili, tak snad to bude pokračovat. Tak jo, začíná to nabírat na obrátkách. 6. záběr během chviličky. Poté 20 před chvilkou. Na druhý prut hned přichází krásná 19. To jsou ty správné ryby. Začíná to lítat. Doufám, že to bude pokračovat. 2x24 kryl. No nic. Jdem to pustit a rychle to vrátit do boje, dokud tam jsou. Tak zdravíme vás z naší první letošní výpravy na Pálavu. Vydali jsme se opět na loď, jak je naším zvykem. Bude to asi týdenní výprava, takže docela dost času. Momentálně druhý den. Máme za sebou docela dost plodných 24 hodin. Nenudíme se. Před chvilkou odjel teda Paulos, byl tady jenom na noc se za náma podívat, chytl krásnou 17,5. Má za náma přijet Luďa ještě, tak uvidíme, jak se nám bude dařit po zbytek týdne. Času máme dost zatím, takže myslím si, že už teď je to parádní a uvidíme, jestli se povede nějaká kobyla, no. Jinak ryby už jsou vytřený, co jsme chytli z většiny, asi tak nějak všechny. Víceméně všechny si myslím, no, už je to pryč, jako je samozřejmě dost možný, že tady ještě nějaká nevytřená mamina plave, tak třeba se s ním potkáme. No, ale jsme rádi, že jsme se urvali na ryby, byli jsme dlouho v práci. Vlastně od té Francie, kdy jsme byli někdy v březnu. V březnu jsme byli ve Francii, jak jsme nebyli a teďka je, nevím, první polovina května. Takže to chvíli trvalo, Pálava musela počkat, ale jsme tady, je začátek výborný, takže asi jsme to nezapomněli, ještě to funguje. Hlavně bychom chtěli otestovat nějaké novinky, co tady máme. Dali jsme jim nějaký krycí názvy, jako pikantní rosa, sladký filda. No. A asi si v průběhu výpravy popovídáme celkově o těch novinkách, nevím, jestli vás to bude zajímat nebo ne, ale ty, který jo, tak máme tam nějaké různé věci, které jsme upgradeovali a tak podobně, co plánujeme, nebo tak vám zkusíme říct ohledně našich produktů a asi, nevím, jdem čekat na záběr. Asi jo. Věřím, že nějaký ještě dojde v brzké době. Padá sluníčko, takže to bývá vždycky nějaký záběr, tak Jdem si to tady užívat v klidečku, než dojde Luďa, pak se tady zase budeme mačkat jak sardinky. Ale už ať je tady, už se taky těší, taky nebyl na rybách pořádně, takže si to tady snad užijeme a nebudou žádné komplikace. No, jedna už teda nastala s motorem, jak dlouho nejel, tak hlavní motor na loď, na velkou, nějak nechtěl naskočit a nenaskočil, takže jsme se s tím prali asi 2 hodiny. Máme dojebaný prsty z toho oba dva, jak jsme cukali jak blázni. A nepomohl ani náš Mechoš Lukas. Mechoš Lukas nepomohl. Trošku nás zajebal. Pamatujeme si to, Lukas. Máš to u nás, neboj. Freddy do Bojlisu. Ale hecli jsme to s jedným motorem, takže jo. Když tak napádla. Ale Luďa doveze druhým, ale všechno s krátkou nohou, takže když bude hodně foukat, budou velký vlny, tak to bude asi žrat vzduch, což asi nebude úplně ideální, takže na útěk. Ale to se nějak podá, foukat nemá celý týden, až někdy ve čtvrtek, což je za hodně dlouho. Takže se to ještě snad změní, nebo snad, no. Máme to ve finále jedno. Asi jo.
Tak jo, tak se vidíme u dalších ryb a u dalšího povídání třeba. Tak zatím. Můžu to tam položit. Teď jsem měl jednoho jesena, ta aktivita je velká. Na echolotu tady vidím nějaké ryby, což je dobrý znamení. Máme krásný západ slunka a další noc před námi. Tak uvidíme, jestli se nám podaří něco jindat. Jim to tam hezky položíme. Šup. Trošku šmakulády. A může přijít nějaký večerní macek. Uvidíme. Ale ryby na jechu jsou, tak snad to klapne. Tak jo, dámy a pánové, už je 24 kryla, moje druhá ryba, dal jsem to na jiný flek, jízda krásná, zdolal jsem ho tak 150 metrů za místem položení a to chytáme tady úplně kousek, takže jsme tam hned a stejně jel takovou dálku, než jsme ho dojeli s benzíňákem. A nádherný šupináč 25,2. Luxus. To víc chtít, no. Výborná výprava, letos poprvé tady. Hnedka máme s Rosem každý koně, Paulo schytl, byl tady noc, krásnou rybu. Teď dojel Luďa před chvilkou, tak půl hodinky zpátky to tam vyvést, tak uvidíme, co se bude dít, času máme dost. A já myslím, že s Rosem máme splněno už poměrně brzy. Si ještě jednou ukázat, protože to se nechytá každý den. Opa! Nádherně široká pálavská ryba, klasická. Prostě tank, jak má být. Tak jo, dát rychlou fotečku a jdem ho pustit. Tak jo, kámo, díky a Bůh tě ochraňuj. Ať tady dlouho vydržíš ještě. Tak, tady ráno, nebo spíš dopoledne, trošku jsme si zase přispali, ale na 8 to tam šlo a netrvalo to ani hodinku. První kontakt, 13 kg, šupináček, ale, moc se mu nechce. Z toho mám hroznou bídu. Se nevybojoval. Zabral na sladkýho fildu s pepřovou plovkou. To brutální ryba. Dívejte na něj. Macek jak svině. Nádhera.
úplněk už asi hraje svou roli, zítra má přijít a ta aktivita prostě není úplně dokonalá. Tady po tom tření většinou bývají pořádný jatka a tentokrát nic, tak snad se to nestopne úplně a něco chytnem. Co to je? Možná jo. Já nevím. Tak ho jdem pustit. Tak jo, od rána mě to mlčelo, zaváželi jsme teda až 8. Nechtělo se nám stávat a už jsme si říkali, že nějak přestali brát dneska. Ale vylítlo to. A je z toho třetí ryba 20+. Dal si zase pikantního rosu. Chytlo to zatím pěkný ryby. Najedla ta lepší sorta, tak uvidíme. Lepší míň záběru a tyhle. Tak. To tam zase vrátit. Je hezký, lehce pofukuje, tak snad je to probere. Teď odpoledne to včera bralo pěkně, pak to zase ustálo, tak uvidíme. Jdem to rychle vrátit, ať nestrácíme čas. Tak jo, třetí 20 výpravy. Obří hlavu má. Tak pal zpátky. Yes. Jo, ano. Co? Už jako jedu, jo? Na ostro. Tak jo. Kamera akce. Tak jo, jsme tu třetí den. Rybí aktivita trošku upadla, ale pravidelný ranní záběr se nám zatím daří dělat, večer taky něco. Tak je tady další konečně lisec, 16 kilovej. Asi 24 kryla. Uvidíme, no, kousek jsme se přestěhovali, posunuli jsme se trošku za rybama směrem, tak uvidíme, co to udělá, jestli to zafunguje. Bohužel dneska bude úplněk, tak se bojíme, že ta aktivita trošku už nasvědčuje tomu, že upadá, ale tak třeba přijde aspoň ta pravá kobyla. A nic, jdem kapra pustit. Uvidíme, co se bude dít, pak vám něco řekneme víc, u toho kapra se moc povídat nedá, ať ho rychle můžeme pustit a nic, konečná. Tak ahoj, tak jsem dorazil za klukama na Pálavu slavnou. Strávil jsem tady jeden den a viděl jsem neskutečnou rybu od Fildy. Hned po příjezdu hoďku 2 vytáhl neskutečnou mrdu. Vole. Tak To bylo dobré, řekni. No, jak už jste asi viděli ve videu, tak krásná 25, dlouhý 105 cm, nádherný souboj, prostě jel 150 metrů od místa položení a ani jsme ho nemohli s benzíňákem dohnat. Klasický pálavský prostě napalm, kdy to rozjede a je nezastavitelný. Prostě všechno, co k tomu patří, a to tak jsme prožili. A co, já jsem spokojený prostě, no. Co vám na to mám říct? Já mám výpravu splněno. Na třetí den výpravy si myslím, že to je pěkný. 3 ryby přes 20. Přes den jezdí takový ty menší, ale záběry se dělají. Jako vidíme, kluci chcou stěhovat teda. Já jsem furt hovnochyt ještě, takže... Já moc nadšenej nejsou, mě místa fungujou, ale nejspíš na ně došáhnou i z nového místa. Akorát z druhé strany, kluci se posunou víc dopředu, tak uvidíme, co to udělá tady ta změna dneska. A uvidíme, jak se bude výprava dál vyvíjet. No. Kdyby pokračovalo tak, jak jede, tak si myslím, že by to mohlo být slušný. Mohlo by to být zajímavý, no. Každopádně nás čeká úplněk. No, toho se bojíme, jako... To je zase klasicky velký špatný, ale zatím ty ryby nějak jako spolupracují. Nejsou to ještě ty správné jatka po ten tření, jak jsme zvykli. Dělat za ten víkend třeba 30 záběrů bylo úplně bez problémů. Teďka je to takový jako trošku slabší, ještě asi tady nejsou úplně všechny ryby. Ale
3 krásné, nebo 3, ještě 19, 17, jako fakt spousta krásných ryb. A to, že jsou hlavně ta 25, ty vole. No. To je nádherná, byla prázdná už sice, ale parádní ryba. Jo. Mrdá jako sviň. Co víc chtít, no. Až na ten úplněk, ten nás trošku znervozňuje, jinak všechno. Nemusíš používat čelovku, no. No. Stejně nechytáš, takže je pak hovno. Blbý je, že jsme se sešli zase 3 lenoši, kteří prostě nevstávají, takže vyvážíme třeba v 8 ráno. Když dobře. Jednou, když někoho bolí záda, tak už třeba v 6, jako vyleze ten první. Ale tak. Určitě spousta z vás to tak má taky, že na těch rybách si rád přispí. Stejně to beráš v 9. No, tak když to tam máš na 8, tak nemají moc na výběr, no. Stačí, no. A jo. Takže tak. Jdem si něco uvařit. Tak jo. A tak nějakýho kapříka zas. přesně tak. Polka! Ale jak se cítíš, mu dávej. Já nevím, jak mu budu dávat. Jak chceš.
Jo. Narozeninák. No, jasná. Sedmnáct se sakem. Takže 15. Tak jo, můžem? Tak jo, po včerejší udrbané rybě jsem dostal další záběr. Máme tady listčeka s váhou 15 kg. Tak se budeme ukázat. Pum. Mám radost. Dneska mám narozeninový den, tak aspoň přišla rybička, potěšila a třeba přijde další. Mohlo by se to rozjezdit pořádně konečně. Já. Děkuju. Budeme ho pustit, budeme to zavést zpátky a budeme čekat na další. Já. Tak další záběr, respektive několik záběrů. Něco jsme pustili, protože to bylo malý rovnou. Teďka dva po sobě, jeden tady čeká na rosu, protože když se s ním chtěl fotit, tak se to rozjelo tady mě. Krásná stavba ryby, 17 kg, 2,24 kryla. Paráda. Tak budeme pustit a budeme rychle si ukázat toho rosovýho. Ať ho taky vidíte. Ale tady ten je pěkně stavěný. Jo, začalo to celkem jezdit. Měli jsme s Fieldou skoro double. Ty vole, lítá z něho boilies. Taková vytřená 12 půlka. Nic nebude mu trápit, nebo rychle pustit a snad to najdou. To je dlouhý jak píča, no. Já ten píču. Tak co? Dělej, pičo. Už máš zaplý jako? Fakt? No. Fil, žiješ, to budu dělat dvakrát, Luďo. Má to zaplý. Bum prásko a to, tak jo. První rání, klasická 9. hodina. Je tady to torpédo. 17,5 kg. Je fakt dlouhej. Taky to ukázal na bojovnosti. Nic se mu nechce. No, dal si 2x24 pikantního rosu. Je to už ráno 3. záběr. 4. Tak 4. Ještě vole nás chytl. Aha. Tak uvidíme, jestli to bude pokračovat. Ani nic nemá pustit, nechce se mu fotit. Tak po včerejší spadené rybě večerní mně přišel záběr na druhý prut, teďka po rosovi. To 5. záběr v řadě z nového místa, tak třeba se to rozjezdí. Přišla mě 17 na kryla, musím ho ukázat. Jel teda jak torpédo, bylo strašný. Jsme jeli s Davidem a nemohli jsme ho dohnat na člun. Upsa. A dlouhá bojovná ryba, no. Dala nám pěkně zabrat. Budeme pustit a počkáme na další.
Po předchozí 17, která mě to vzala 150 metrů za bojku, tady máme krásný opak. Místo šupíka tady máme Lisca, taky 17, který mě zůstal totálně na místě bez pípnutí. Jen jsem to šel převést, protože mě ten prut včera jezdil. Mně to přišlo divný, je okolo 12. hodiny. Tak si ho půjdeme ukázat. Yeah. Sedmnáct kileček hezkých. Nádherný lisec, pěkná stavba. Za chvilku z něho bude třeba 20. To půjdeme pustit a čekáme. Tak jo, přišla mě další 15. Si ukázat. Přišla na kryla s krylem, klasicky. Táhl jsem si ju z lodě až sem. Čekat. Nádherný šupík, 15 kilový, bojovný. Stáhl mě to i s háčkem. Jak jsem měnil místo, jak jsem si zapomněl uložit bol, takže jsem zvědavý, jak to tam najdu. A podle tras to třeba trefím. Tak ho půjdem pustit a mám radost, že to jezdí. Už jsem ležel, odpočíval a najednou to vylítlo. Je druhý v řadě, co se povedl teď zdolat po pár ztracených, konečně je to nějaká 13 plus tady kapřík. Ale tak posunul jsem o kousek místo, aby šli zdolávat, ty jsou ty menší, ty se mě většinou povedou, ale uvidíme, až přijde ta kobyla, jestli to vyjde. No, pikantní rosa s krylovou plovečkou. Začíná noc. Tak další noční po rosovým, zhruba 11 kg, po několika ztracených rybách, kdy nám zajeli do vásky nebo se vyřízli. Konečně nějaký kapřík vytažený pro mě. Tak budeme rychle pustit. Mám ještě hoďku, jak snad přijde ještě nějaký.
Tak jo, máme hodinku do konce denní doby lovu. Další parádní záběr. Je z toho tenhle krásný šupináč, 16,5 kg. Opět teď mi jezdí jeden prut. Trošku jsem něco pozměnil. Je tam pikantní rosa s plovečkou krylovou. A jezdí to, no. Kdyby začali brát trošku opatrněji, tak se tomu zkusíme přizpůsobit a třeba to bude ono. Tak jo, paráda. Tak jo, uplynuli 2 dny. Luďa včera odjel domů. My jsme, než odjel, tak přestěhovali loď na jiný místo kousek. No, co k tomu říct, trošku smolný 2 dny. Ryby nám dávají na prdel. Vždycky, když někde visí, tak se tam dostaneme přes přivázky a už tam není. Je to urvaný vždycky v návazci hnedka za háčkem. Ryba do toho nalítne na tvrdo a jak jsou plný sil, tak prostě ustřelují veškerý šňůrky. Takže trošku bojujem teďka. Teď jsem ztratil dneska ráno další 2 úplně stejným příběhem. Vytáhli jsme včera 2 kolem 14 kg s fildou. Do toho dneska z rána přišel parádní vítr, takže to s náma tady trošku posuchalo. Trošku jsme popohli pár metrů, že? Jo, ale to za to, no. Taková klasika. Takže já začal panikařit, Filda opět zachoval klidnou hlavu, jak je zvykem. Ale jo, tak dali jsme to, protože jsou zpátky ve hře a uvidíme, no, co se bude dít dál. A večer má zase přijít nějaký vítr, ještě o trošičku by měl být silnější, ale zase z jiné strany. Nám to půjde asi trošku na bok, tak uvidíme, jestli budeme muset zase povolit nějak kotvy a točit se tady nebo něco, ale budeme se snažit vydolovat nějakýho kapra, no, protože už to není sranda, už nám dávají fakt jako dobrou bídu, no. Ty záběry jako jsou, ale ta úspěšnost tam není, no. Z začátku nás namlsali, dali jsme školu my jim a teď nám to vrací i s úrokama, no. Taková je pálava, no, jarní, potření. A se bere. Tak uvidíme, no, co ukáže tohle odpoledne, to vždycky nějaký záběry byly. Jede za náma Binca ještě na odpoledne to zkusit na chvíli, veze nám nějaký jídlo, tak jsme mu rovnou řekli, ať chceme pruty. Tak uvidíme, třeba si chytne první rybu z 5 z lodi. Jinak těm novinkám, jak jsme si říkali, že si něco řekneme, tak máme tady s sebou momentálně 2 druhy bojlísu. Jeden červený, jeden hnědej. Červený je sladký filda, hnědej je pikantní rosa, krycí název. Takový názvy jsou z důvodu toho, že Kryla už nám kopíruje asi 6 firem, co se týče procent mouček a tak dále, takže už asi stačilo psát, co tam je a není a začneme to dělat ještě trošku líp. Máme nové poznatky, sehnali jsme suprový suroviny teďka. Hlavně jsme objevili nějaké suroviny, které vůbec nevíme, ještě jsme neslyšeli, že by se vůbec do bojlísu dávaly, takže to testujeme všechno, zkoušíme. Výsledky jsou nějaké, jsme docela spokojení. Celá nás to zaujalo. Některé věci teda stojí za hovno, ale to tak prostě je, o tom to je. Musíme to protřídit, co bude dávat smysl, co nebude dávat smysl a jak na to ty ryby budou reagovat a ta klasika. A věřím, že v průběhu roku určitě nějaké novinky budou, ať už chceme konečně vydat ty peletky, které už máme připraveny. Už se to blíží. Asi rok, ale furt se k tomu nemůžeme dokopat kobalům a takovým těm věcem. Ale letos to snad dáme, že už ke každé kuličce budou malé peletky do PVAček nebo takhle z lodě na zakrmení, ať už zimně nebo prostě na chvíli, když jdete nebo tak. Však to znáte, k čemu jsou peletky, není potřeba asi nějak vysvětlovat. Další velké změny, nebo velký malý změny budou v lososovi a v banči, respektive už teď, když vyjde to video, tak už asi budou. Už to máme otestovaný, všechno vyladěný.
zase jsme tam narazili na nějaké suroviny lepších kvalit a tak dále a rovnou jsme si řekli, že bude dobrý, když ty boilies si ještě trošičku víc povolíme. Ať to prostě funguje tak, jak má, když jdete prostě na jednodenní výpravu na vodohost, nebo si chcete prostě zachytat, nebo v zimě, nebo prostě takhle, ať je to prostě maximálně atraktivní. Myslím si, že se nám to povedlo. Oboje jezdí jak blbý. Účel to bude plnit. Tady na ty další výpravy a takhle, tak prostě budou stále kryl, stále squid a tady chystáme další novinky. Bohužel se nám stala taková nemilá věc, co se týče suroviny do easyčka. To je past. Tu už asi nikdy neseženeme, takže easyčko, který jsme testovali celý loňský rok a fungovalo krásně, tak můžeme zahodit celý tady ten koncept. To nás trošku mrzí, protože fakt to bylo trošičku levnější verze suprové kuličky, která chytala parádní ryby a bohužel, no, rok vníveč, ale není to čím nahradit, takže prostě rozhodli jsme se nedělat změnu v tom receptu a radši o to opustit, no. Jo, já myslím, že za posledních pár let jsme hodně zkoušeli tady ty suroviny a tak a zase jsme se přiučili v nových věcech, co tam dávat a ne a teďka budou nějaký novinky, které budou fakt stát za to a člověk se na to bude moc spolehnout, tak jak když si veme kryla a dojede na Pálavu prostě. Asi to o něčem svědčí, když vám prostě x firem najednou začne kopírovat boilies, protože ty jejich asi prostě ty výsledky takový nemají. Je mě to líto, ale od teď už asi budeme držet takový trošku embargo na to, co v tom je nebo není, protože je evidentní, že prostě někteří lidi si nedokážou vymyslet prostě nějakou vlastní věc nebo něco, prostě mít nějaký svůj vlastní nápad a zkoušet a makat na tom a vytvořit něco. Prostě radši přijdou a podívají se, kde co funguje a podle toho prostě si to staví, no. Tak toto je naše odpověď a věřím, že Pikantní rosa a sladký Filda. Věřím, že jako to bude game changer. si ještě i v tom krylovi máme kde posunout už za ty roky, co jsme zkoušeli a tak, takže jedeme dál a uděláme to ještě líp a ať jsou všichni spokojení, prostě jinak chceme víc věcí měnit, no. Že tam i dipy bychom chtěli trošku poladit a tak dále. Že tady z těch dipů nejspíš budou boostry, dipy uděláme prostě nový. Dostali jsme se fakt jako k dobrým surovinám, ke kterým... Škoda toho nevyužít, no. No, škoda toho nevyužít prostě. Stálo to hodně úsilí je sem dostat do Česka, ale jsou to věci prostě, které tady si myslím, jako neviděl jsem je tady na trhu prostě a bude to zajímavý. Takže teď už jenom letos je pořádně otestovat a nejpozději příští rok to tam sázet. Uvidíme, co z toho bude. Držte nám palce. A my jdeme čekat na záběr a snad už to dobře dopadne. Ať vám můžeme ukázat tady nějakou rybu. Přesně tak. Tak jo, tak zatím. Tak jsem dojel za borcama, dovezl jsem jim nějaký potřebný věci, tak mě to nechali zhopnout a přišla odměna. Yes! Krasavec, tutónek, je to tam, jo? Nádhera. Tak jo, máme tady předposlední ráno. Zase jsem zavezl až po 6. Dřív prostě nevstanu. Ale našel jsem nový místo na jeden prut. Vrátil jsem se během 5 minut jízda. To jsem teda ztratil. No ale položím to tam zpátky, ani nedokouřím. Je tam hnedka druhej, ryby se mi tam motají, tak uvidíme, co to bude dělat. Je z toho tady ten 17-kilový šupináč.
Vzal si skvěra s pepřem, změnil jsem i nástrahu. Začíná to lítat. Po včerejších větrech dneska má taky něco fouknout. Vlastně až do konce výpravy, zítra už pojedeme domů, tak doufejme v nějakou poslední kobylu. A trošku jsme to překopali na poslední noc, aby se nám to povedlo zdolávat, tak uvidíme, jestli se něco povede a nebudeme tak ztrácet. Tak jo, jdem si zkusit na chvíli lehnout, jestli nás kapři nechají a uvidíme, když ne, tak nikdo naštvaný nebude. Jdem bojovat. Tak čau.